syn váženého lékárníka, který se na filmovém plátně ocitl už jako devítiletý. Ani jako dospělý mladý muž s více jak 40 zářezy na pažbě, však naštěstí na film nezanevřel a začal se mu věnovat i profesionálně. Nejenom jako herec, ale hlavně jako scénárista a režisér. Smyček jako mistr každodennosti dokázal s lehkostí přesně zachytit detaily tehdejších poměrů a tak bylo jeho směřování k seriálu jen logickým pokračováním jeho filmové tvorby. Avšak ani seriálový porevoluční boom Karla Smyčka nepohltil natolik, aby se nemohl věnovat i filmu. Sledujte portrét Karla Smyčka, mistr každodennosti, v dubnu v kině CS.